působím v ekologickém sdružení Kala v Českých Budějovicích a dostal jsem tady takovou speciální téma, který v českém prostředí budí hodně vášní, a to je pojednání o smyslu a výhodnosti do stavby jedné ochranné termíny. Kdyby to mělo být vstup na panelovou debatu, tak je to bez obrázků, ale pokud organizátoři vystaví nějaká prezentace, tak mají být ode mě, ale její komentář by byl asi delší než těch celou, co tady dostává. Už ten název je ale chytný. V Česku se začalo používat trochu propagandisticky slovo dostavba, který má evokovat, že se dokončí jenom něco, co je někde rozdělané. Je pravda, že v Temelíně měly být původně 4 bloky VDR 1000, ale ten projekt byl v tomto rozsahu zastaven hned po revoluci, jako nesmyslný. A to, co se plánuje dneska, je zcela nový jaderný zdroj, tak je to uváděno v těch projektech, které to uvádí i státní úřad pro jadernou bezpečnost. Není to žádné dokončení dostavba něčeho, co je rozdělané, ale postavení zcela nové jaderné elektrárny v lokalitě, kde už je zafunguje. Z toho stávajícího se už je minimum v podstatě jenom pozemek vedle té stávající. Otázka po smyslu a výhodnosti. Nejprve už to tady padlo, jestli vůbec potřebujeme. Padly tady 3 čísla, různá čísla o tom, kolik exportujeme, až to poslední bylo správné. 17 terawatthodin, přesně 17,1 terawatthodin, to bylo v loňském roce. Čistý netový vod vyvážíme ve skutečnosti nějakých 22-23 terawatthodin elektřiny. Vyváží především ČES a vyvážel by ještě mnohem víc, kdyby byla poptávka po té elektřině v Evropě. Už od roku 2009 je propad spotřeby a projevuje se to i v ČESu, že odstavuje v čase přebytku, hlavně v létě, i svoje uhelné elektrárny, které by, když by měl kam tu elektřinu dávat, tak by provozoval a exportoval. Horší je, že už se celé otevřeně mluví o tom, že my chceme toto zachovat. Ne třeba 17, ale 13, 15 terawatthodin. Dlouhodobě, do budoucna, za těch 15-20 let, chceme stavět na tom, že budeme mít přebytek bilance elektřiny a toto vyvážet. V podstatě vyvážíme naše životní prostředí, vyvážíme zdraví našich lidí. Je otázka, zda potom bude odbyt po tom, co se v Evropě děje. A je otázka, zda toto není příliš nízká představa, protože stávající nová verze energetické koncepce je zveřejněná. Je zveřejněná od pondělka, visí na webech. Byla tam přehodnocena prognóza spotřeby elektřiny směrem dolů, protože to už i energetici kritizovali, to příliš vysoké. Ale když se na to podíváme, tak máme to vysoké stále. Stále dokonce to vyšší, než prognozuje operátor trhu s elektřinou v roce 2040. Počítáme se s větší spotřebou elektřiny, než je vůbec představitelné. Neberou v úvahu vůbec to, co se událo na poli vlastnictví uhelných elektráren, kde samozřejmě oni vlastníci, kde se počítali třeba odstavení kvaletic, budou chtít, pokud jim to umožní zásoby uhlí, tyhle provozovat, takže tady budou další vysoké výkony, se kterými ta koncepce nepočítá. Přesně to, co nastalo, když se rozhodovalo o postavení dostavbě, to bylo správné slovo, prvních dvou bloků v Temelíně, kdy se počítalo, že se odstaví mnohem víc uhelných bloků, než potom v reálu nastalo. A to bude přesně teď taky, bude tady mnohem větší přebytek výkonu, než se vůbec té koncepci plánuje. Čili se tady noříme do problému, že tady bude více elektřiny, než vůbec budeme potřebovat a než možná dokážeme je exportovat. Ta koncepce mimochodem ale počítá zcela nerealisticky a proti zájmu Česka s tím, že zůstane tady stejná spotřeba primárně energetických zdrojů, zůstane stejná spotřeba na konečné spotřeby. Je to stejné jako dneska. Jsou tam nějaké výkyvy malované, ale pořád v roce 2040 máme spotřebovat tolik, co dneska. Čili pokud máme dneska 2,5x větší spotřebu energetických zdrojů na hlavu vůči vyspělým zemím, tak tohle má zůstat zachovaný. Tady zase takový velký propad počtu obyvatel nenastane, on se bude saturovat přistěhovalectví, čili nepočítáme tady se snižování spotřeby. 35 let, to je prostě anachronický pohled na budoucnost. A roste nám díky tomu, že chceme mít 50% elektřiny z jádra, závislost, dovozní závislost na surovinách a v tomto případě na uranu až na 70%. Takže takové ty řeči o tom, že energetická bezpečnost, snižování závislosti na dovozu, v podstatě neplatí. Ty grafy jsou jiné. Roste závislost až na 70%. Budeme závislí na tom, co dovezeme od někud zvnějšku. Je to také proto, že nepočítáme s takovými možnostmi využití obnovitelných zdrojů, jako nám české podmínky nabízejí. Ty jsou v podstatě utlumené, jejich podpora bude klesat
od roku 2004 končí provozní podpora, aniž nastává nějaké adekvátní náhradní mechanismus, jak podporovat třeba na investice nějaké stimuly. K té koncepci je teďka měsíc zhruba na připomínkování, nejen koncepce, ale i hodnocení dopadu na životní prostředí. Pokud byste, já vám nedokážu tady ocitovat přesně cestu na databázi CEDIAN, kde je to dispozici, ale stačí si zapamatujete www.energetickakoncepce.cz, což je nevládkový web, na kterém se také podívíme, kde ty odkazy jsou a postupně tam budou i naše připomínky k té nové verzi. A 5.12. tady v této budově akorát v Křížníkově sále chystáme veřejné projednání, veřejnou debatu o této koncepci i s MPO, i se zpracovatelem hodnocení vlivu na životní prostředí. Tak máte možnost. A mezi tím bude ještě jedno formální veřejné projednání, zatím to není oficiálně oznámené, má být, ale 21. listopadu pořádá ministerstvo průmyslu a obchodu. Ale zpátky ke smyslu otázky po smyslu výhodnosti nových reaktorů v Temelíně. Náhrada uhlí to úplně není, ano, ta nová koncepce počítá s propadem uhlí v českém energetickém mixu, velmi výrazný. Ale přesto už kolem roku 2004 se počítá s uhlí dva limity, to je potřeba také vidět. Je to tam schované, už nepočítá s konzervací limitů, toto slovo v té koncepci dneska už nenajdete. Počítá pouze se zachováním, s respektováním dobývacích prostorů, ale dobývací prostory jsou dneska stanovené i pod Litvínovem například, takže pokud bude respektovat dobývací prostory, má prostor nejenom za limity pod Horní Řetí na Černice, ale i ty další etapy, které se schovávají, jak bude postupovat Krutí fronta. Čili nechává se to velmi otevřené. A ta koncepce nepočítá s úsporami, to jsem říkal. Výhodnost, ekonomika, zaznívalo to tady. V první řadě velmi drahé řešení, 300 miliard korun, a to nepočítá, co udělala s korunou čerstvě Česká národní banka. Takže tam to zdražení bude zase se promítat i do ceny, protože my to elektrárnu z větší části dovezeme ze zahraničí. Je fajn, pokud přeneseme riziko zdražení na dodavatele. Zatím o tom čeští politici mluví a čerstvě se to o to snaží, bylo to podmínkou a byla to jedna z důvodů, proč vyhořela AEVA, byla vyhozená z toho tendru, protože toto nechtěla akceptovat. Nelze se divit, to, co nastalo, Arevie, Folkilotu, to je finská, jediné dva bloky se staví, pardon, jediné dvě elektrárny se staví v Evropě, a to je Olkilotu ve Finsku a Flamanville ve Francii, obě staví Areva, a obě dvě trpí tím neduhem temelínským syndromem neustálého odkládání a zdražování. Ten finský reaktor měl stát už dnes, měl být v provozu už 4 roky, 2009, bude v provozu 2016, měl stát méně než 3 miliardy korun, bude stát podle poslední čísel 8,5 miliardy korun. A to ještě euro. Musí být konečné. Euro. No, to bylo ne. Ale podobný vývoj je ve Flamanville, to spožívání, zdražování. I proto nastala ta dohoda ve Velké Británii s Arevou, kde Velká Británie, ty dva bloky Hinkle Pointu, budou patrně stát kolem 480 miliard korun. Když to přepočetli ruští ekonomové, tak v jejich cenách by třeba místo těchto 3200 MW atom v atomu získali nějakých 22,5 tisíce MW plynových elektrárnách. Jenom čistě investiční náklady. V investičních nákladech na Temelín nejsou schované například to, co zaplatíme v ceně elektřiny v takovém tom drobném podílu přenosové služby. To jsou investice do přenosových vedení vyvolené čistě Temelínem, vyvedení výkonu z lokality Temelín na mírovku, kavičkou Brodu, ale i zdvojení vedení do Přeštic do Plzně. To bude stát nějakých 10 miliard korun. Tady nejsou těch investicích, ale taky český spotřebitel. To je potřeba započítat k tomu, té investici. Ale nejsou, a zatím se o tom paradoxně mluví jenom sporadicky, občas se na to vytáhne někdo, nějaký z ekonomů, a to je ztráta dividend pro český státní rozpočet. ČES nebude platit 15-20 let dividendy, se kterými se počítá, které dneska platí. Patrně nebude platit ani ze zisku. Co to bude znamenat pro ekonomiku ČESu a potažmo pro jeho příspěvky pro státní rozpočet? Tak ukazuje dneska zveřejněná studie zatím v angličtině od Kendall Partners, kteří spočítali tzv. Temelinovix římská 2. Bude brzo asi známý trošku i ty odkazy na webu, ale už tam myslí a je tam k dispozici právě rozbor toho, co to znamená, co to udělá s ekonomikou ČESu. Je tam i rozebráno, kolik doplatíme v případě, že projde ten nápad na garantované ceny elektřiny.
Asi teda víte, že ta Británie domluvila s EDF v té smlouvě hranici 110 eur na megawatthodinu. To je ta garantovaná cena, kterou bude Areva dostávat nebo EDF dostávat. Ono to bude ve skutečnosti výše, protože ona je tam zároveň 2,5% roční navýšení od inflační položku, takže to může být klidně 123 euro. Tržní cena se drží už nějaký čas pod 40 eurama za megawatthodinu. Nečekám, že by tam zůstala se prodala, ale do té výše kolem 110 eur se patrně ještě dlouho, jestli vůbec nevyšplhá. To všechno ten rozdíl, tímto zaplatí Británii spotřebitel, teď se čeká, že to Evropská komise uzná jako přijatelné z hlediska volného trhu. Česká republika bude jedním z těch, kteří budou toto podporovat i na úrovni Evropské unie, protože my chceme to tež. Ministerstvo průmyslu a obchodu připravilo to stávající, to minulé ministerstvo připravilo návrh zákona, potom s ním tedy nevyšli ven, protože se báli, by to neprošlo, pak opadla vláda, teď to je zafrakované šuplíku novely energetického zákona, která počítá s tím, že i pro ČES bude tady stanovena garantovaná cena elektřiny. Nevíme nikdo, v jaké výši, podle Kendall Partners vypadá na nějakých 108 euro na megawatthodinu, což je podobné té Británii, podle jiných ekonomů kolem 90 euro, podle ČESu se snaží chlákolit, to bude nějakých 70 euro na megawatthodinu. V každém případě, pokud by to bylo jenom kolem těch, ten rozdíl mezi cenou garantovanou a cenou tržní nějakých 35 euro na megawatthodinu, tak zaplatíme každý rok na to rozdíl 15 miliard korun. Za těch 30 let, po které by chtěli garanci 500 miliard korun. Čili každý, kdo mluví o solárním tunelu, tak by vůbec neměl mluvit o tom, že tady chce dát garantovanou cenu elektřiny pro Temelín. Prostě proto, že to bude nový jaderný tunel, který se zaplatí a bude platit méně spotřebitelů. Dát dlouho ještě poté, co tady s obnovitelným zdrojem nebudeme platit nic, které budou tržně funkční. Návratkem k tomu dostaneme riziko škod, je sice malé, ale realita zase ukazuje, že přečí ta pravděpodobnost nehod s těžkým neodstavením stavením paliva, přečí veškeré teorie pravděpodobnosti. Kdyby k němu došlo s jadernou škodou, zaplatíme to my. ČES má garantované omezení odpovědnosti za jadernou škodu do výše 8 miliard korun, což když si srovnáte ty odhady možných škod třeba ve Francii, nějakých 10 bilionů, odhady škod po Fukušimě 4 biliony, po Černobylu 4 biliony, což jsou opravdu jako ty velmi těžké nehody, ale to srovnání je tam velmi výrazně nevýhodné. A navíc ta částka vůbec neodpovídá těm mezinárodním smlouvám, se kterými jsme vázáni. Dneska ta vídeňská smlouva se v dodatku přes 10 miliard, Evropa má 18 miliard a snaží se to nějakým způsobem sjednotit a zvýšit. Návratkem k novému Temelínu získáme tisíce tun jaderného odpadu. My ho dneska nevíme, kam dáme, nikdo ho nechce. Žádná z těch dneska sedmi lokalit v České republice, kde stát dá místo pro úložiště, ho nevíte a nechce. Nikdo neumí zatím garantovat tu izolační schopnost v podzemí ani na 10 000 let, a ono by bylo potřeba na 100 000 let a dokonce až na milion let, než nám se rozpadlo třeba ty plutonové a radioaktivní. A co ještě k tomu dostaneme, a to je možná nejhorší, ale z hlediska této konference asi zásadní, a to je dlouhodobou konzervaci toho stavu centralizované energetiky. 50% elektřiny z jádra z velkých centralizovaných zdrojů znamená uchování toho neblatého stavu, zálohování, potřeba ty obrovské výkony, to tady budou 1200 MW, potřeba zálohovat výpadek jednoho jediného reaktoru, 1200 MW. Na to dneska ještě nemáme, máme dlouhé stráně na 5000 MW, který je v Temelíně. Znamená to vytlačování, tu dlouhodobou přetahovanou s obnovitelnými zdroji. Prostě proto při těch výkonech, které tu budou v době nízké spotřeby, už se tady na trhu klučou fluktující zdroje ze slunce, z větru, s těmi stabilními zdroji. Ono samozřejmě dá se regulovat jaderná energetika, nové zdroje, více jak ty staré, ale je to velmi výrazně neekonomické s tím dívat, snižuje to životnost těch technologických celků, hlavně té nádoby, ale i těch palivových putů. Čili je dobré jet spíš v tom stálém stabilním režimu u jádra a neregulovat to příliš. A tím pádem se to dostává do konfliktu se s ostatními zdroji. Bude to vytlačovat. Už dnes to v těch letních měsících, kdy je nízká spotřeba, je tam občas problém.
a je to ten problém potom i s tou zápornou cenou elektřiny na trhu, kdy je tady přebytek elektřiny nějaké čase oproti tomu, co by bylo potřeba spotřebovat. Je tady posilování moci v podstatě u nás ČEZu, který je dost propojen se státem, spíš nezdravě, jak zdravě, chvíli se chová akciovka, čili způsobuje si legislativu tak, aby na ní se nestahovala právná informace, ignoruje rozhodnutí soudů, nechce, aby se na ní stahovaly pravomoci nejvyššího kontrolního úřadu, protože je přece akciovka, ale zároveň se chová jako ten státní podnik, kde by mu stát měl všechno možné garantovat pod úrovně jaderné škody, až třeba po vyvlastňování pozemků pro nové jaderné zdroje, kde si též ČEZ inhruje do přípravy zákonů, kdy se nestačí dnešní podoba, kdy už získal větší pravomoce při vyvlastňování infrastrukturních staveb, tak se chtějí ještě toto naporvává z vlastníků pozemků zpřísňovat, aby se lépe dostali na ty pozemky pod všemi těmi vedenými a novými, nejenom jadernými, ale velkými zdroji. A to celé je vlastně o svobodě. Rozhodnutí o takto velkých zdrojích, jaderných zdrojích je rozhodnutí na 100 let. Výstavba, provoz, ukončování provozu, možná ještě déle, pomíjím dneska jaderný odpad. Rozhodnutí na 100 let v okamžiku, kdy se evropská energetika i světová energetika výrazně proměňuje. A my si tady chceme konzervovat tuto centralizovanou energetiku. Já dávám přednost spíše té svobodě, tak jak o ní mluvili kolegové vedle mne. Děkuji.